Takže tady jsem já, tady je Kuba. A my jsme sežrali 40 kilo třešní a on jde házet z mobila. Ano, a mobil se nám rozletěl. Počkej. Ano, tady je poslední součástka mobilu, ano. To můžeme vidět. Ano. Přič mu žije. Zapni ho. Tam nejde baterka. Zapni ho. Zapni ho. Když ho zapínám, ty čurák. Vidíte, jak funguje, takže jdeme dál. Ty ho dej ven. To pojď někam tam. Do řítě. A jak můžeme vidět, hezky se nám rozletěl. Ano, zkusíme zapnout. Už asi dofungoval. Viděl jsem, on jenom problikne. Ano, asi jsme zničili mobil. A do píči. Hoď sem znovu. Ona to pamatuje. Ty krávo. Dělej, zkus to znova. Ale nějak teď drží svině. Mám to pozastavit. Jo. Tak co se nám s tím stává, no? Vidíme Vidíte galaxii, jo. To půjde vidět. A vidíme galaxii, nějak to nechci nabíhat. Jo, nabíhá, jdeme dál. Takže pokračujeme. Pokus číslo 3. Hezky se nám rozletěl, ale zůstane nám tam baterka. Okay. Pořád funguje? Ne, je vyplej. Vlastně. Těch třešní to Nezapíná se. Kdo vidět v tom displeji? Co? Kdo vidět v tom displeji ten stíl ode mě. Ano, slyšeli jste, no. Takže pokračujeme dál. Sedem! Ty jsi hodil do křoví, ty jsi šťůra. Ty počkej, nech to. Ano, ale se nám přeletěl tady to velké křoví, ano. No a stále pokračujeme. Možná. Jestli Podle funguje. Škody. Ty píčema, jestli má snad asi zničí. Máma koupí novej. Taky znám. A do píči. Jsem to pozastavil. Hm. Ale vidíme, začíná galaxia, no. A jede stále jdem házet. Tady je to toxicky napadeno. Tady jo, to když se pojď na silnici. Tam, vole. Takhle skurvit ho rychle nechceme, a to nějaká ta prdel, ne? Tak jaký budu mít ruce? Sony Xperia S5, jo, budu mít, dobře. To taky rozmrdáme. Tak můžeš? No. To máš křoví, kámo. To posral. Ty seš čůra. Dáme na to, jdem. OK. Takže lidi, tak jsme skončili já, tady Kuba. A čau.